Toto video vzniklo za podpory členů kanálu. Děkuji. Už nějakou dobu jsem neudělal top 5 mých nejoblíbenějších filmů a postupně jsem dostal nápad udělat 3D animované filmy. Až na to, že mi došlo, že by na většině míst byl Pixar. A tak budou na 3D animáky dva seznamy. Jeden na Pixar filmy a druhý na... ne Pixar filmy. Tak jedem. Top 5 mých nejoblíbenějších Pixar filmů. Páté místo. Hledá se Nemo. Podle toho, co si pamatuji, tak tohle byl první film, na kterém jsem kdy byl v kině a mám pocit, že jako malý jsem se tak trochu i bál. Hledá se Nemo je pro mě neodmyslitelná klasika mého dětství. Film plný dobrodružství a akce, ale také film o rodině a přátelství. Je to prostě jeden z těch nejlepších animovaných filmů celkově, alespoň podle mě. Ale jsou i další, které se u mě umístily trochu výše. Hledá se Nemo ale dodnes vypadá skvěle a nemám problém se kdykoliv vrátit zpátky a podívat se znovu. Čtvrté místo. Úžasňákovi. Mnoho lidí, včetně mě, čekalo extrémně dlouho na pokračování tohoto filmu, avšak původní díl je prostě pořád o něco málo lepší. Pohled na superhrdiny, kteří si založili normální rodinu, která se musí snažit tvářit jako normální lidi, až dokud nakonec nejsou znovu potřeba a nejdou zachránit svět jako za starých časů. Tento snímek byl plný komediálních momentů, smutných momentů a i odkazů na jiné filmy nejen od Pixaru. Druhý díl tak byl sice úžasný, ale originál si vždy pustím raději, ať už za to může nostalgie, nebo ne. Třetí místo. Příběh hraček. Tohle byl začátek plně 3D animovaných filmů a tak některé věci nebyly ještě úplně perfektní, především lidské obličeje, které tak byly ukazovány jenom minimálně. Woody a Buzz i ostatní hračky ožívají jenom, když se lidé nedívají. To byla základní myšlenka, která ale vyústila ve velký animovaný příběh. Tento film jsem viděl až několik let potom, co vyšel, ale i tak jsem si ho užil pokaždé, co jsem ho viděl. Základní zápletka i animace stále fungují skvěle a tvoří tak jeden z nejznámějších a nejlepších 3D animovaných filmů. Druhé místo. Wall-E. Wall-E je jeden z posledních robůtků, který se snaží čistit zemi a postupně se dostane do vesmíru, kde se velká část tohoto filmu odehrává. Pořád si tak nějak stojím za tím, že některé části tohoto filmu jsou to nejkrásnější, co kdy studio Pixar dokázalo vytvořit. Celý film dodnes vypadá naprosto úžasně, hlavní postavy jsou jednoduché, ale skvěle napsané, vzhledem k tomu, že za celý film toho moc neřeknou a celkově jsem se při tomto snímku vůbec nenudil. Ale je tu ještě jeden film, který mám o něco málo radši. První místo. Ratatouille. Příběh o kryse, která se chce stát kuchařem, zní trochu zvláštně, ale fungovalo to skvěle a tohle je jeden z mých nejoblíbenějších animovaných filmů vůbec. Celkově. Už jako malý jsem měl jistou náklonost k vaření a tak mě tento film už od začátku hodně zaujal. Pohled do kuchyně v restauraci a různé recepty, které byly ve filmu zmíněné, mě popravdě zajímaly o něco málo více než zbytek příběhu. Sebepodivněji to může znít. Tím nemyslím, že příběh je špatný, to rozhodně ne. Ale hlavní pro mě bylo to vaření a ochutnávání a mluvení o jídle celkově. Já doufám, že vám toto video přišlo zajímavé. Pokud ano, budu rád, když dáte like, zmáčknete zvoneček, aby vám neunikla další videa, budete sdílet a odebírat pro další top 5.